Obec Příkazy na Olomoucku je jediná v kraji, která má na svém území státem vyhlášenou vesnickou památkovou rezervaci. Dochoval se zde kameníčkův grunt, ze kterého je dnes hanácký skanzen, ale i další stavby dokladující vývoj vesnické architektury. Například takzvaný malý a velký žudr. Od poloviny 18. století typické hanácké stavení vyznačovalo se otevřenou předsunutou částí, která vyčnívala do uliční fronty. V přízemí bývala předsíň s lavicemi na sezení, v patře nad ní sýpka s malými okny. Na katastrální mapě z roku 1834 je v příkazích zakresleno 33 takových žudrů, dnes už zbyly poslední dva. Přes vesnici vede dlážděná komunikace stará 100 let. Podél ní v řadové zástavbě jsou stále patrná průčelí původních hanáckých gruntů, pocházejících ze 17. až 19. století. Novodobou architektonickou dominantou Příkaz je majestátná stavba záloženského domu z roku 1921 s bohatě zdobeným sálem a jevištěm, kde se stále konají společenské a kulturní akce. Nedaleko od ní je původní jednotřídní škola z roku 1867, ve které se dnes nachází obecní úřad. V roce 1912 nahradila jednotřídku nová škola v secesním stylu pro téměř 200 žáků. Zajímavostí je, že se začala stavět začátkem března a do září už bylo všechno hotovo. Příkazy se mohou pochlubit také jednou církevní architektonickou lahůdkou, kaplí svatých Cyrila a Metoděje z roku 1926. Kruhovitým půdorysem připomíná slovanskou rotundu, nechal ji vybudovat zdejší stavitel Josef Brach. Když se o tom dověděl v Římě papež Pius XI, prohlásil ho za tento úctyhodný počin rytířem řádu svatého Řehoře Velikého. Dnešní soutěžní otázka zní, kolik hanáckých žudrů se dochovalo v příkazích. Odpovědi za A nebo za B nám posílejte SMS-kami se jménem a adresou na uvedené číslo nejpozději do pátku 27. července. A nezapomeňte, je tady v kraji krásně.